brance dnešního duelu, v naší brance tedy Jiří Doleček. Jirko, ty ses dostal do naší branky po té, co se v tom minulém zápase Vlastovi, řekněme, zkratovalo vedení a prostě dostal červenou kartu. Vnímal jsi už v tu chvíli, že budeš další zápas chytat, nebo ti to vůbec nepřišlo na mysl? Tak v první chvíli jsem na to neváhal. Já jsem si myslel, že dostal červenou kartu a vůbec nenapadlo, že budu zápas chytat. Pak jsem si to uvědomil a říkal si, prostě dost mám šanci, tak si zachytám konečně. Vlastně nakonec dostal 3-zápasový trest, což je poměrně vysoké, ale nedá se nic dělat. Je to zase příležitost pro tebe. Dnes jsi viděl zápas ze svého pohledu, jak? A tak vlastně dostal 3 zápasy stopku, ale to se nic za to nemění. Ještě tady máme mě a Konveca. A tak já jsem samozřejmě rád, že jsme dneska vyhráli a že se mohl zachytat. A z pohledu našeho byl to dobrý fotbal, akorát v první půlce okolo družiny bránce jsme dostali, nevím, nějakou ranu nebo co, jsme přestali hrát. A tak skončila první půlka tragicky od nás. Na druhou půlku jsme se zvedli, řekli jsme si k tomu něco, že musíme bojovat, makat, jestli chceme vyhrát a jestli chceme vrát do postupu, takže to musíme úplně jinak změnit. Tak jsme to změnili a dali jsme do branky a jsme rádi, že jsme to začali. V první půli hrál proti nám vítr, spoustu tvých odkopů, řekněme, sotva šlo na půlku. Vnímal jsi to, že je to protihráč v té první půli? Vnímal, já jsem si taky říkal, že musím odkopnout balón co nejdál, ale bohužel to nešlo, tam byl vítr a vždycky to vracel zpátky, takže jsem si dával maka, ať to hlavně trefím a ať to trefím na naše hráče. Kromě větru se k tobě dostávalo i spoustu zpětných malých domů, které si musel zahrávat někdy i, řekněme, v tísni. Bylo to těžké na nervy, abys udržel míč, abys neudělal nějakou minelu? Tak těžké to bylo, že bylo to s větrem od nich, proti nám proti větru a hlavně já jsem dostával malé domů, jsem dostával skákavé, že to nešlo po zemi, tak jsem to blbě trefovalo. A myslím, že dvakrát jsem to blbě trefil na spoluhráče přímo a ten mohl dávat z první do brány. Ještě naštěstí, že nedal a když to vyřešil, tak to vyřešil. Ale jak říkám, tak malé domů to skákalo a musel jsem to zkomnout z první, ale s větrem to bohužel nešlo. Jednou si tam měli štěstí, že balon trefil břevno, potom nakonec tedy hosté dali branku, dalo se jich zabránit, nebo to bylo dobře trefené a zkrátka si nemohl být na tom místě, kde si nebyl? No tak první, jak dali břevno, tak já jsem snažil vlastně pro centr, zařval jsem si, ale jak mimochodem. Zároveň ten balon spadl přímo do slunka, takže jsem nic neviděl, pustil jsem to, odrazil jsem hráče, ještě jsem tomu zkusil zabránit. Dali břevnu a potom udržená branka, to bylo z pravé strany, pod sebe nám velké vápno a ten borec tam dával z první na zadní a bohužel byl to šivenici, nedalo se s tím dělat. Ve druhé půli už jsi měl lehčí roli, že? Ve druhé půli o něco jo, nebylo to první půlka, ale kde potom lehčí. Nějaký centr, nějaká střela, s tím zase poradil. Co čekáš od dalšího zápasu, pokud budeš chytat na Signě Olomouc B? Bude to pravděpodobně trošku tiší prostředí, neděle dopoledne, a mužstvo ze spodka tabulky, nevíme samozřejmě, jak moc bude posílené Ačkem, ale zkrátka bude to trošku jináčí než třeba ten dnešní odpolední duel. Tak já si myslím, že jo, Olomouci se jde vlastně ve 14.11, na to moc vypadá, já si myslím, že nejsme hrát a brzo ráno a Olomouc taky se chce zachránit, vlastně si myslím, že tam bude posílat hráče z Ačka, aby se zachránil a my chceme jít zase na postup, tak se musí vyhrát, takže to bude vyrovnaný zápas. Ještě jedna otázka k tomu dnešnímu termínu. Když už jsem termíny zmiňoval, obvykle hráváme v této sezóně v pátek večer, dnes se hrálo v sobotu, řekněme krátce popolední, o půl druhé, nepříliš zvyklý čas. Mělo to nějaký vliv, nebo jste to nevnímali jako velký rozdíl? Já si myslím, že jsme jako velký rozdíl nevnímali. Nám to bylo kvůli celku jednou, kdy hrajeme a v kolika. Hlavně, aby jsme doma vyhráli a to se nám podařilo a přišlo přes 1000 fanoušků, samozřejmě za to děkujeme a budeme se snažit, aby jsme vyhrávali tak, každý zápas doma nestrácili a doma boli. Možná ještě jedna otázka mě napadá v souvislosti s tím, jak trenér Kučera obměnil sestavu po tom, jak se to nepovedla ta druhá půle v Hradci Králové. Pak i do druhé půle změnil sestavu, to znamená i před tebou se to tam trošičku měnilo. Jaká byla komunikace třeba s obránci, museli jste změnit něco, udělat něco jinak? Tak s obránci, já už jsem s nima zažil přípravě, tady takhle s kamarád s Mezlem a s Kubem Pokorným.
Já si myslím, že to nějaká velká změna nebyla. Sice trenér to přidá ty hráče, protože jsme neměli na výběr. Dan byl dole, Svoza byl dole a šel tam z toho mezla. Cihlář vlastně přišel nové pro zranění. Já si myslím, že nějaký to nebude, že tak, jak jsme zvyklí s tím hrávým všem. Tak na to bylo.